Poslední čtvrtina základní části hokejové VSM ligy započala pro Zubry vítězným zápasem na ledě Kladna. Doma pak v sobotu podruhé vyzvali jediný tým ligy, kromě Kladna, nad nímž dosud nevyhráli, Třebíč. Ta byla navíc na 11. místě celkem, který mohl aktuálně nejvíce ohrozit cen Přerova v podobě postupu alespoň do předkola play-off. Pro nějž je potřeba umístit se právě do 10. příčky. Zápas načala jen po několika sekundách obrovská šance hostujícího Erata, jehož však zastavil Šimboch, jenž se znovu po delší době objevil v přerovské bráně. Na druhé straně se ve velkých šancích ocitli i Přerované, kteří měli vesměs více ze hry. Gólový účet však po první třetině zůstal neotevřen. Až 3 minuty po polovině zápasu otevřel skóre Sikora, který po vyjetí hostujícího brankáře Vejmelky rychle nasměroval Sikoru v puk do odkryté brány. Radost domácích však neměla dlouhého trvání, jen o minutu později bylo srovnáno díky pěkné trefě Juráňa. Ve 40. minutě navíc v přesilovce dokonal obrat horácké Slávě Podlipník. Na začátku třetí 20-minutovky ale bylo znovu srovnáno díky premiérové trefě přerovského obránce Novotného. 3 minuty před koncem potom z dorážky rozhodl Jirka Gojš a nepřipustil tak prodloužení. První výhře Přerova nad Třebíčí už nezabránil ani její oddechový čas a závěrečná powerplay, v níž už jen do prázdné brány pečetil na konečných 4-2 Pšurný. Přerov se díky výhře posunul na krásné 5. místo a náskok nad 11. Třebíčí zvýšil na 10 bodů. Spokojenost bude po skončení základní části, pokud skončíme do 10. místa, tak maximální záchrana. Ta byla priorita, které doufám, že míříme. Zatím matematicky tam ještě nejsme zachráněni, nicméně jdeme zápas od zápasu. Už je to poslední čtvrtina. Myslím si, že to mužstvo má na to, aby nepolevilo díky obrovské podpoře fanoušků a celého města. Budeme se snažit to dotáhnout, aby jsme si mohli zahrát tu vysněnou metu, to znamená tu playoff. Další zápas čeká Zubry tuto sobotu, kdy doma znovu vyzvou od 17 hodin třetí Jihlavu.